Dobrý den, já vás vítám u dnešního webináře D-testu. Tentokrát se budeme zabývat tím, na co si dát pozor při sjednávání nájmu bytu. Mé jméno je Karolína Valouchová, jsem vedoucí právní poradny v D-testu a provedu vás dnešním webinářem. Z hlediska technických záležitostí ještě zmíním, že v průběhu webináře můžete pokládat své dotazy prostřednictvím příspěvku. Na konci webináře bude prostor pro zodpovězení dotazů. V případě, že bychom nestihli na některý odpovědět, tak se nebojte a určitě ji zodpovíme dodatečně na konci webináře, případně i po skončení. Tak program dnešního webináře již můžete vidět před sebou. Dnes se tedy společně podíváme na to, jaké typy smluv můžeme vůbec uzavřít. Dále se budeme věnovat tomu, jak vysokou kauci po vás může pronajímatel požadovat, případně jak vysoké smluvní pokuty můžete mít zakotveny v nájemní smlouvě. Dále se také budeme věnovat některým ustanovením, které se vyskytují v nájemních smlouvách. Setkáváme se někdy například s tím, že pronajímatel zakáže návštěvy, případně zakáže zřízení trvalého pobytu nebo domácí mazlíčky. Podíváme se tedy na to, jestli je možné platně takové zákazy stanovit a případně za jakých podmínek. Dále se také podíváme na možnosti zvyšování nájemného, které se budou lišit podle toho, zda jsme si předem s pronajímatelem ujednali pravidelné zvyšování nájemného, či nikoliv. Určitou pozornost je také potřeba věnovat tomu, v jakém stavu si byt přejímáme, a z toho důvodu si rozebereme i potřebnou dokumentaci bytu před nastěhováním. Ještě než se dostanu k rozdělení nájmu na dobu určitou a neurčitou, chtěla bych dát apel na to, abyste se ujistili, že skutečně uzavíráte smlouvu nájemní a nikoliv třeba smlouvu podnájemní. U nájmu se pronajímatel zavazuje přenechat byt nájemci k zajištění bytových potřeb. Nájemce je z pohledu občanského zákoníku vnímán jako slabší smluvní strana a je chráněn mnoha ustanoveními. Zatímco podnájem je v zákoně upraven velmi stroze. Podnájem znamená, že nájemce dá byt dále do podnájmu třetí osobě. No a vzhledem k tomu, že podnájem není tolik zákonně upraven a podnájemce není tolik chráněn, je potřeba potom naopak věnovat potřebnou péči tomu, co máte stanoveno v podnájemní smlouvě. Pokud tedy máte na výběr vybrat si mezi podnájemní a nájemní smlouvou, určitě bych doporučovala uzavření smlouvy nájemní. Chtěla bych dále zmínit, že název smlouvy není rozhodný, je tedy rozhodný obsah, pokud tedy obsahově půjde o podnájem, ale bude se jmenovat ta smlouva nájemní, bude rozhodovat ten obsah, tedy bude se jednat o podnájemní smlouvu. Dále bych doporučovala před uzavřením nájemní smlouvy zjistit si informace o straně, se kterou tu smlouvu uzavíráte. Pokud tedy chcete uzavřít nájemní smlouvu jako nájemce, tak vám může identifikace pronajímatele posloužit k tomu, že si ověříte, že je pronajímatel skutečně vlastníkem nemovitosti. Ono totiž, pokud by pronajímatel třeba nebyl vlastníkem nemovitosti, tak to může indikovat, že by se třeba mohl právě jednat o smlouvu podnájemní. Nemusí tomu tak ale být, pokud tedy pronajímatel není vlastníkem nemovitosti, chtěla bych v tuhle chvíli vidět nějakou plnou moc, na základě které jedná, nebo nějaký jiný dokument, podklad, že skutečně může s daným bytem nakládat. Identifikace je důležitá i pro stranu pronajímatele.
protože pronajímatel může naopak po nájemci chtít, aby mu třeba prokázal, že nemá žádné exekuce, pokud teda bude znát pronajímatel včas jméno nájemce, tak si může právě třeba v insolvenčním nebo v exekučním rejstříku ověřit i nájemce. Je to tedy vhodné pro obě strany. No a jak jsem říkala, tak je vhodné ověřit si právě, zda je pronajímatel vlastníkem nemovitosti. No a to můžete udělat z pohodlí vašeho domova během pár minut a pár kliknutí, a to skrze stránku nahlížení do katastru nemovitostí. Já bych tady zvolila vyhledání stavby, následně tady uvidíte kolonku pro adresu, tu tedy vyplníte, obec se vám někdy dokonce vyplní i sama. No a pak je potřeba učinit ještě jeden krok, abyste se zobrazili vlastníka, a to ověřit, že nejste robot. To uděláte tak, že přepíšete ty písmenka z obrázku. Následně se vám zobrazí informace o pozemku, včetně vlastníků. No a tady jsme teda během asi tří kliknutí zjistili, že informace o pozemku, který leží na nábřeží Edvarda Beneše, takže vlastníkem je tady Česká republika a jedná se o úřad vlády. Zda se jedná o nájem na dobu určitou anebo o nájem na dobu neurčitou, bude povětšinou uvedeno přímo v nájemní smlouvě. Aby se jednalo o nájem na dobu určitou, je potřeba, aby zde byla stanovena doba nájmu anebo datum skončení nájmu. Když ale vůbec nebude ve smlouvě uvedeno nic z tohoto a nebude třeba možné zjistit, jestli je to smlouva na dobu určitou nebo smlouva na dobu neurčitou, pak se bude automaticky jednat o smlouvu na dobu neurčitou. Je to z toho důvodu, že použijeme výklad příznivější pro nájemce a pro nájemce je výhodnější smlouva na dobu neurčitou. Proč je vlastně ta smlouva na dobu neurčitou výhodnější? Tak je to právě z toho důvodu, že pronajímatel se tak jednoduše nemůže zbavit nájemce, zatímco u smlouvy na dobu určitou, pokud ji máme uzavřenou třeba na jeden rok, tak pronajímatel nám potom v jednom roce už ten nájem prodloužit nemusí a my se teda musíme odstěhovat. Zatímco u toho nájmu na dobu neurčitou museli bychom naplnit nějaký zákonný výpovědní důvod anebo pronajímatel a je to tedy těžší. Samozřejmě i u nájmu na dobu určitou zde existují výpovědní důvody, kdy můžeme dostat výpověď ještě třeba dříve, než nám ten nájem skončí. A tady uvádím třeba výpovědní důvod nezaplacení nájemného za dobu 3 měsíců. To je opravdu závažné porušení a v takovém případě může pronajímatel vypovědět smlouvu dokonce bez výpovědní doby. Pokud jste tedy na straně nájemce a máte možnost si vybrat mezi nájmem na dobu určitou a neurčitou, pak bych doporučila zvolit nájem na dobu neurčitou. O tom, jestli to bude na neurčito či určito, však bude ve většině případů rozhodovat právě pronajímatel. No a pokud pronajímatel uzavírá smlouvu s někým cizím, ještě ho nezná, tak vám pravděpodobně nebude chtít hnedka dát nájem na dobu neurčitou. V praxi se tak často setkáváme s tím, že smlouva je nejprve třeba na jeden rok na dobu neurčitou a následně pokud se nájemce osvědčí, tak pronajímatel smlouvu třeba prodlouží na neurčito. Tak, nyní se přesouváme
ke kauci a ke smluvní pokutě. Strany si mohou ujednat, že nájemce dá pronajímateli peněžitou jistotu neboli kauci pro případ porušení smluvních povinností. Dále se také strany mohou platně stanovit v nájemní smlouvě smluvní pokutu, což právě nebylo před rokem 2020 možné. Pronajímatel tedy může po nájemci kauci užadovat, pokud si to předem ujednali. To ujednání o kauci by tak mělo být obsaženo již v nájemní smlouvě, případně lze i dodatečně uzavřít dodatek. Pokud jste si ale nestanovili žádnou kauci ani žádné smluvní pokuty, nemůže je po vás pronajímatel požadovat. Výše kauce a smluvní pokuty je ze zákona limitována a dohromady nesmí součet kauce a smluvní pokuty být větší než trojnásobek měsíčního nájemného. Nájemní smlouva může obsahovat buď to jenom kauci, a nebo jenom smluvní pokutu, případně obojí. Uvedu zde příklad, pokud by nájemní smlouva obsahovala pouze kauci a nájemné by bylo stanoveno ve výši 20 000 korun za měsíc, tak maximální možná výše kauce by činila 60 000 korun a vyšší kauci tedy pronajímatel ze zákona požadovat nemůže. Jak již bylo zmíněno na začátku, tak nájemní smlouvy někdy obsahují ustanovení, která zakazují zřízení trvalého pobytu, případně zakazují návštěvy. Nejprve se tedy vyjádřím k zákazu návštěv. Pokud nájemní smlouva obsahuje ustanovení, které návštěvy zakazuje, tak se jedná o ustanovení, ke kterému se nebude přihlížet. Což znamená, že v případě, že podepíšete smlouvu, ve které bude tohle ustanovení o zákazu návštěv, ta smlouva bude dále platná, ale to ustanovení k tomu se nebude přihlížet, bude to jako by tam v té smlouvě vůbec nebylo. Návštěvy si tedy můžete domů vodit podle své libosti. Ale jiná je situace, pokud se z návštěvy stane člen domácnosti. Občanský zákoník ale přesně nevymezuje hranici, kdy se ještě jedná o návštěvu a kdy už je to člen domácnosti. Nicméně zvýšení počtu členů v domácnosti je potřeba hlásit pronajímateli. V tomhle případě rozlišujeme, jestli se jedná o osobu blízkou nebo o jinou osobu, s tím, že v obou situacích je potřeba zvýšení počtu ohlásit. Pokud se jedná o osobu blízkou, není k tomu nicméně potřeba souhlas pronajímatele, postačí tedy ohlásit, že se počet členů v domácnosti zvýšil, a to do 2 měsíců od doby, kdy tato skutečnost nastala. Pokud se jedná o jinou osobu než osobu blízkou, tak bude záležet, zda si pronajímatel v nájemní smlouvě vyhradil souhlas s přijetím nového člena. Pokud si pronajímatel tento souhlas vyhradil, tak je nutný, aby dal souhlas s přijetím této nové osoby souhlas a písemný souhlas. Stejně tak jako zvýšení členů v domácnosti je potřeba hlásit pronajímateli, i pokud se počet členů v domácnosti sníží. Dále se vyjádřím k možnosti zřízení trvalého pobytu, protože v praxi se někdy setkáváme s tím, že pronajímatelé zakazují zřízení trvalého pobytu, nicméně to zakázat nelze. Pokud jste nájemníkem dané nemovitosti, tak si můžete, ale samozřejmě nemusíte, přihlásit v tomto bytě trvalý pobyt.
Ke zřízení trvalého pobytu vám postačí vaše nájemní smlouva a nemusíte tak ani žádat souhlas pronajímatele. Nic na tom nezmění ani ujednání, kdybyste to měli výslovně napsané v nájemní smlouvě, že si ten trvalý pobyt zřídit nemůžete. K takovému ujednání by se opět nepřihlíželo. Teď už se dostáváme k trochu více kontroverznějším tématům a otázka domácího mazlíčka je častým tématem pro nájemce i pro najímatele. Přičemž občanský zákoník nám výslovně povoluje nájemci chov zvířete za podmínky, že tím nevznikají obtíže nepřiměřené poměrům v domě. Toto ustanovení je takzvaně kogentní, to znamená, že se od něho smluvně nelze odchýlit. Nicméně je nutné, aby chov vašeho případného domácího mazlíčka nezpůsoboval ony nepřiměřené poměry v domě nebo nepřiměřené obtíže. Zákaz kočky v bytě by tak nebyl platný. Pokud by se ale jednalo už o nějaké jiné větší zvíře, než je třeba běžný pes, kočka, rybička, tak třeba chov prasete nebo chov koně v domě už lze platně zakázat, protože chov takovýchto zvířat už by nejspíše tedy způsoboval ony nepřiměřené obtíže. Nicméně i pokud si pořídíme nějakého domácího mazlíčka jako psa či kočku, je potřeba byt odevzdat ve stavu, v jakém jej nájemce převzal. Pokud tedy mazlíček něco poničí, musí nájemce tuto škodu nahradit. V praxi se tahle částka často strhne z kauce, nicméně pokud je ta škoda vyšší, než je vaše kauce, tak pronajímatel může požadovat nahrazení škody i nad rámec kauce. Dále bych chtěla říct, že je potřeba posuzovat každý případ individuálně a můžeme tedy dojít k tomu, že pokud chov toho mazlíčka bude dělat nějaké obtíže, tak už by mohl být problematický. Nájemce má tedy povinnost dodržovat obvyklá pravidla chování v domě. Ještě tu mám tedy zmínku o tom, že pokud třeba nesouhlasí pronajímatel s tím, že bychom si pořídili domácího mazlíčka a my to i přesto uděláme a máme třeba smlouvu na dobu určitou, tak můžeme samozřejmě počítat s tím, že se to pronajímateli líbit pravděpodobně nebude a pronajímatel má samozřejmě právo nám následně tuto smlouvu neprodloužit. To je ale ještě možná více kontroverzní než chov domácího mazlíčka, tak je zákaz kouření. Přičemž k zákazu kouření se výslovně občanský zákoník nevyjadřuje. Stanovuje však, že nájemce je povinen dodržovat pravidla obvyklá pro chování v domě a rozumné pokyny pro najímatele. Přičemž zákaz kouření v nájemní smlouvě by se dal považovat za onen rozumný pokyn pro najímatele. Pokud tedy máte v nájemní smlouvě stanoven zákaz kouření, určitě bych doporučila se tím řídit a doporučila bych ten zákaz dodržet. Jiná by byla ovšem situace, kdyby vám pronajímatel zakazoval kouřit i na balkoně, tam by ten zákaz už byl nepřiměřený. Nicméně na otázku zákazu kouření existují různé názory, avšak je potřeba vždy byt odevzat ve stavu původním, to znamená, bude potřeba určitě provést vyčištění, výmalbu a zde je teda otázka, zda běžná výmalba dá byt do pořádku. Při vybírání bydlení se určitě mnoho z vás zaměřuje na to, jak vysoké nájemné
je v bytě. Nájemné je především věcí dohody a momentálně žádný předpis nestanovuje maximální výši nájemného. Nájemné je platba, kterou běžně měsíčně odvádíte pronajímateli. Kromě nájemného se však většinou odvádí také zálohová částka za nezbytné služby. Nájemce tedy odvádí částku za služby, které mu zajišťuje pronajímatel, přičemž pronajímatel je povinen zajistit některé nezbytné služby ze zákona, jako třeba dodávky vody, tepla či osvětlení. Samozřejmě se může s nájemcem domluvit na tom, že si některé služby zajistí i nájemce sám. Co ale nemůže požadovat nájemce pronajímatel po nájemci, je částka fondu oprav, protože ze zákona fond oprav platí vlastník nemovitosti. To je právě jedna z věcí, se kterou se v praxi taky často setkáváme, že právě požadují pronajímatele ten fond oprav, tak tohle by správně v nájemní smlouvě být nemělo. No, tyto nezbytné služby lze tedy hradit zálohově a pak se na konci roku rozpočítávají podle skutečné potřeby. Případně, pokud to nelze stanovit podle skutečné potřeby, tak se rozpočítávají podle počtu osob, případně podle podlahové výměry. Vyúčtování musí pronajímatel dát nájemci do 4 měsíců od skončení zúčtovacího období. Případně, pokud nebudou tyto nezbytné služby hrazeny zálohovou částkou, tak lze to také stanovit jednou částkou v paušálu společně s nájemným a v takovém případě by se to nerozúčtovávalo na konci roku. Jak jsem zmínila, v krátkosti se ještě vyjádřím k možnosti zvyšování nájemného. Buď to můžete mít už přímo v nájemní smlouvě nějaké smluvní ujednání o tom, že se vám bude nájemné zvyšovat, buď to pravidelně, a nebo když o tom nájemce rozhodne. Například můžete mít ve smlouvě ujednáno, že se každý rok nájem zvyšuje pravidelně o inflaci. Takovému ujednání se pak říká inflační doložka. Pokud bychom neměli vůbec ujednáno zvyšování nájemného ve smlouvě, tak zde ale přesto existují možnosti, jak nájemné zvýšit. Pronajímatel musí podat návrh nájemci a to zvýšení musí být maximálně o 20% za 3 roky. Také nesmí požadovat zvýšení nájemného po kratším časovém úseku než je 12 měsíců. To znamená, pokud před rokem zvýšil nájemné, musí počkat alespoň ten rok pronajímatel, kdy zase bude požadovat zvýšení nájemného. Navíc se jedná o návrh na zvýšení nájemného, pokud tedy nájemce nebude souhlasit s tímto návrhem, může potom pronajímatel podat návrh k soudu s tím, že tam potom soud zvýší nájemné a tam dokonce není soud limitován tím limitem 20%. No a jak jsem říkala, tak určitě doporučuji byt při předávání co nejlépe zdokumentovat. Soupis věcí ani předávací protokol sice nejsou ze zákona povinné, ale určitě je lze doporučit. Soupis věcí může obsahovat buď to přímo nájemní smlouva, nebo i předávací protokol. Do předávacího protokolu se také obvykle zapisují i hodnoty elektroměrů, vodoměrů a plynoměrů.
Dále, pokud máte možnost, tak bych určitě doporučila si udělat i pár fotek, případně si pořídit video pro případ nějakých budoucích sporů, kdyby třeba pronajímatel tvrdil, že při předávání byt vypadal nějak, ale realita by byla jiná. Na závěr bych ještě dodala pár slov k procesu vystěhování nájemce, protože proces vystěhování nájemce rozhodně není nějakým jednoduchým a rozhodně neplatí, že by si pronajímatel mohl třeba nájemce vystěhovat z bytu sám. Nájem skončí buď to uplynutím doby, na kterou byl ujednán, případně podáním výpovědi jedné ze stran. S tím, že pokud pronajímatel podá výpověď ze zákonných důvodů, tak musí dokázat, že byl tento výpovědní důvod skutečně naplněn. No a pokud nájemce s výpovědí nesouhlasí, tak může podat návrh soudu na přezkoumání do 2 měsíců. Pokud tedy už uplynula doba nebo byla podaná výpověď a nájemce se z bytu dobrovolně nevystěhoval, tak jsou zde jednotlivé kroky, které musí pronajímatel splnit, aby nájemce vystěhoval. No a opakuji, že své pomocí nájemce z bytu vystěhovat nelze, dokonce by se mohlo jednat o trestný čin porušování domovní svobody. Je k tomu teda potřeba využít orgánů. Nájemci se tedy nejdříve zašle předžalobní výzva, následně se podá žaloba k soudu na vyklizení bytu. Soud rozhodne o tom, že se má nájemce vystěhovat a byt vyklidit a stanoví lhůtu alespoň 15 dnů. No a pokud se i přesto nájemce nevystěhuje, tak lze zahájit exekuční řízení. No a tady mám některé ještě rady na závěr. Ujistěte se tedy, že skutečně uzavíráte nájemní smlouvu, nikoliv podnájemní. Nájemní smlouvu si před podepsáním určitě dobře přečtěte a to platí nejen pro nájemní smlouvu, ale pro jakoukoliv smlouvu, kterou budete podepisovat a byt si před nastěhováním dobře zdokumentujte. Tak a nyní je prostor pro vaše dotazy. Já teda chviličku počkám, jestli se nějaký dotaz neobjeví, zatím v tuto chvíli žádné nevidím. No a pokud by se třeba případně jednalo o nějaký komplexnější dotaz, tak je možné se na nás obrátit prostřednictvím telefonické anebo elektronické poradny. Číslo na telefonickou poradnu vidíte na obrazovce. Obě formy poradny jsou dostupné každý všední den od 9 do 17 hodin. No a vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli tedy žádné dotazy nevidím, tak já doufám, že pro vás byl webinář přínosný a děkuji vám za pozornost a přeji vám příjemný zbytek večera.